Tak, dámy a pánové, vítejte u třetího dílu našeho Realcraftu a od té doby se hodně věcí změnilo. Asi zhruba na 40krát jsem už umřel a našel jsem velkou dědinu, ve které mám postel. Takže je to mnohem lepší začátek než předtím. Tak, hra se nám donačítá a můžeme vyrazit za naším dobrodružstvím. Jo, tady vidíte už nějaký ten equip, něco už se nazbíralo, takže si tady hnedka něco vezmeme, ať nechodíme s prázdnou. Takže, tady nějakou sekeričku ještě a teď si ještě vyrobíme krumpáč, ten se nám bude taky hodit. Takže tak a tak. Tady už je vybavená vesnička, je to paráda, člověk už se nemusí o tolik věcí starat. Jo, hlavně se umírá teda v těch dungeonech, je to bohužel. Jo, už to není pouze jedna smrt, nebo jo, pár smrtí, ale už je to prostě opravdu jako náročnější. Umírá se dost. Tak. Tady máme infušku. A naším cílem dneska bude to trošku prozkoumat. Zajdeme si ještě do toho dungeonu, podíváme se, co by se tam dalo ještě sebrat. Protože v tom dungeonu toho bylo hodně. Tady pod tou věží je úplně obrovská úžasná jeskyně, ve které tam máme spoustu zajímavých pokladů, které čekají na to, až je vezmeme. Takže to bylo turma. Už nehraju sám, už se mnou hraje víc lidí. Jo, jsme tady tak 3-4 většinou. A tamhle musíme dávat pozor, je tam nějaký Reaper či co a trošku ho tam musíme pošívat. Tak, Reaper, nepřijde ten, že dává blindness, nevidíme ho. Ale vypadla nám z toho enderperla, což je super. Tak, takže než jsme jenom začali, takže se zase vracíme zpátky, protože potřebujeme asi tak trošku vyléčit. Nejsme vůbec připraveni, že? Připravenost jedna příšera a je to tak. Vůbec bych se nebál se vracet. Jo, je potřeba úkolem naším je odnést co nejvíc pokladů do našího domečku, do našich truhlíček, aby jsme mohli nějakým způsobem zapracovat na posunu ve hře. Ono to bude asi trvat velmi dlouho, než se vůbec posuneme do někam třeba do Netheru nebo do Endu. Po cestě už jsem objevil i nějaké ty draky, které jsem nechal na pokoji, protože drak je bohužel tak nepříjemný, že když se s ním setkáte, tak je to poslední věc, kterou uvidíte. Pak už neuvidíte vůbec nic. Když vezmeme nějakou tu magii, ta se nám taky hodí. Zatím teda teďka to tady takhle. Jsme se regenerovali, odnesem si tady ty nápaditosti. Vezmeme si tady ještě vrhací sekeru. A vyrazíme za naším dobrodružstvím zpátky. Takže jo, jak říkám, od minula se spoustu věcí změnilo. Máme tady už s nějakým způsobem i trochu nalevlenej. Jo, to vidíte. A může mi to trošku i pomoct. To tady všechno tak nějak začít přežívat. Ale je to teda hrozná bojovka. Musí člověk postupovat opravdu opatrně. Jinak přijde fakt o hodně věcí. Měl jsem už dokonce úplně luxusní equip,
Říkal jsem si, že už jsem skoro nesmrtelný a v té chvíli se na mě vrhlo milion příšer a umřel jsem. A o všechno jsem přišel a dost daleko. Pořádali jsme i výpravu za objevením nějakého většího města. Bohužel výprava dopadla velmi špatně, když nás po cestě přepadl mrazivý drak a všechny nás na ranu pozabíjel. Tady jsme už teda v tom dungeonu, o kterém jsem mluvil. Nějaké ty prohlíčky tady už budou vybraný. Musíme se dopracovat dál. Tamhle je nějaký OP zombík. Tady toho nevidíme. Rychle zničíme spawner. Sakra. Viděl jste? Jo, Potions Cloaking zombie. Prostě jedovatá, škaredá, zlá zombie. Takže nám to nedopadlo úplně nejlíp. Vracíme se. Tady ten trávník odděláme. Ten tu dost zavází. Jo, nemáme ten krumpáš, takže tam teď nepolezu. Rychle tu se sbírám ty své věci. Chtěl jsem tu sekeru použít jako zbraň, proč to nešlo jako zbraň? Jak mám bojovat proti něčemu, co nevidím? Vidíte, je tady prostě nějaký zombie, co si úplně neviditelné, zlé, škaredé, dávající brutální damage. A právě nás to zase smetlo. Jedna smrt za druhou, smrt následuje smrt. Takže je to čím dál těžší. Takže asi bych řekl, že dungeon nezvládáme, takže budeme pokračovat v něčem dalším a jiném. Dřeva máme dost. A mohli bychom se podívat, co tady teda můžeme craftit. Tady. To bychom teoreticky vykraftit snad i mohli. Jo, prsten nočního vidění, ten by nám mohl hodně pomoct. Ale to už potřebujeme jít bohužel do toho nebo najít něco. Určitě by nám to hodně pomohlo. Ale pořád ztrácím jenom po jednu pochodeň za druhou a už tady nemám v této základně ani pořádně žádný vybavení. No nic, zkusíme jít do té druhé vesnice, která je tady, když vylezu z tohoto baráku přímo doleva, tak asi 1000 bloků daleko je další vesnice. Takže pokud nás po cestě něco vyloženě nezežere, tak bychom se tam mohli dopracovat. A mohli bychom trošku tak dál. Tady ta žlutá vyspa dává Night Vision, úžasná věc. A dává nám i glowing, což je trošku nepříjemné, mírně. To nechci. To nechci, to nechci, to nechci. Viděl jste, sejmalo mě to opět asi na 2 rany. Time to sleep. Budeme se muset nějak začít vybavovat, to prostě nejde.
Jelikož ale nemáme dostatek brnění, nemáme dostatek ničeho, tak je to poměrně náročný. Ničeho použitelného nemáme dostatek. Takže si teď tady vyrobíme nějaké zase tyčky. Ještě si vzít tu sekerku, že? Na nějaké vyrábění. Tady máme. Tady. Sekerička, sekerka. Zase si vyrobíme nějaké to náčiní. Krumpáček. Meč. Sekerku teda máme, lopatku potřebovat asi spíš nebudeme. Hodilo by se nám zase nějaký pochodně, teď už ale nemáme papír. Takže máme smolíka. Jo. Je to poměrně náročné. Tady se podíváme teda do našeho menšího mineu, který jsem tady vykopal. A ale nic zajímavého to neočekávám. Jo. Vidíte sami, že tady už nic zajímavého asi ani nenajdem. Aha, že by? Ne. Jo, takže tím, že tady jako toho moc není, tak je to docela škoda. Jo, všechny ty materiály, co tu byly, jsem už vytěžil. Pokud jsem teda nějaké vyložené nepřehlídl. Můžeme se bude podívat. Jo, vidíme, že tu fakt což se nějak nebude v téhle skinu. Hele, meso, zlato. Nebo nemáme... Na to nemáme dostatečně silný krumpáč. Výborně. Takže zlato, které by se zrovna hodilo. Vytěžit nemůžeme. Jo, mrkneme, budeme to tady trošku prokopávat. Takže bychom potřebovali nějaký to železo, který prostě nemáme kde pořádně brát. Plavem nahoru. V minu se nám moc nepodařilo, bohužel jsme tam nenašli nic zajímavého, jenom samý kamení, který nám je teďka úplně k ničemu.
To znamená, že bychom mohli přejít teoreticky za to na trochu jinou etapu, když se nám tak moc nedaří. A mohli bychom tady tu základnu trošku zlepšit. Protože je potřeba začít asi farmařit. A začneme farmařit ve velkým. To znamená, že si nachystáme motiky a začneme dělat pole. Takže někde jsem tu měl kyblíček. Tady si vezmeme kamení, nějaký ty klacky. Ještě přiděláme. Tak, vyrobíme styky. A nachystáme si motiku. A uděláme si crafting table, ať nechodím furt tam a zpátky. Takže. Vyběhneme z našeho domečku. A tady za ním si postavíme farmu. Tady máme i stodolu už nachystanou. Budeme farmařit. Jedna farma už tam sice je, ale to nevadí. Čas si postavit ten crafting table tady. Děláme si lopatičku. A začneme budovat to naše políčko. Tak to by dávalo smysl, bylo pěkný. To bylo dostatečně dlouhý. Ne, jak na nás vybavila příšernost. Nějaké jedovaté ty. Což by pomohl ten Guardian, když ho potřebujeme. Musíme se schovat. Nevím, že já si tě tady nahoře chytím. A dostanu tě. Jsem musel rozbít už okno kvůli tomu, že na mě útočila banda vlků. Vypadá, že jsem toho elementa poměrně naštval, ale nikde ho nevidím. Můžu pokračovat v práci, pokud nás bude nějak nadměrně obtěžovat. On zabíjí vesničany. Pěkně zabrat. Tak, to má za to. Nymfa vesničaná, která se léčí, tak se patří. Ale bylo to teda zlý stvoření. Co jsme to vykopali z té trávy. Tak, děláme si to naše pole. Tady si nabereme rovnou vodu. A jdem na to. Tak, viděli jste, že jsem tady připojil další hráč, že to fakt už sám nehraju. Takže tady postavíme pole, tak už se nám hezky tady. Tak, podívejte, hráč chce, abych se šel vyspat, tak se budeme vyspat.
I nám se bude asi ve dne pracovat líp. Takže tu tady ty klej zabalíme. Půjdeme se vyspat. Tak. Píšeme mu, že spíme a jdeme. Tak to vidíte. Takže už to v tom nejdeme sami. Už nás to víc. Jak jsem říkal, hrajeme to zhruba 4. Občas. Tady pěkně se nám to pole už tady buduje. A voda nám tady pěkně zamrzá, což je nevhodné. Takže se to naše místo na pole se nám asi úplně nevydařilo, když to sleduju. Což jsme taky nečekali, že jo. Prostě. Ale je plná zákeřných překvapení. Teď se nám rozbila motýka. Tak si musíme vyrobit další motiku a jdeme. Ještě by to chtělo už teda tu vodu. Tak. Vidíme, že opravdu my jsme jediní komu. Nám začíná normálně zima. Takže je na čase to tady trošku. No to není dobrý, to co se nám tu začalo dít. To vůbec není hezký. Stavím pole a nakonec z toho nám to tady ve většině případů zamrzne. No to jsou blbý fóry. No, tak to tady. Poklidíme. Pole asi nebude. Ale před chvílou ta voda ještě zamrzlá nebyla. To nám asi začíná jiné roční období. To je nebude. Nejde smíšan dýchá nějak z divoka. Podívejte, jak si dýchá od pusí. No jo. Tak to bude celkem divočina. Pole nám zamrzlo. Což je nemilé. Mám nějaký kusy ledu, takže tam můžu asi úplně v pohodě naskládat taky místo té vody. Ale teda ta situace je teda taky takový, že to nebylo očekáváno, že nám začne zamrzat voda. To jsme opravdu nečekal. No, jsem to opravdu jako nečekal, že začne zamrzat voda a to přestane fungovat. No. To by tak asi bylo. Pole se nepodařilo. Mine se nepodařilo. Dneska se nám nedaří a nedaří.
Takže se uvidíme pak u příštího dílu. Snad už se bude dařit víc. Dneska to bylo poměrně nepodařené, nepodařilo se být v dungeonu, nepodařilo se minit, nepodařilo se nám to pole. Tak teda příště raz. Pokud se vám video líbilo, dejte like a odběr. Díky.